Čaves, čaves, vítej u dalšího dílu z našeho Vovka a minule jsme se dívali na šílenou, takovou nehoráznou, samozřejmě Ironman Challenge a dneska pro změnu bych to udělal tak, že bych se vrátil ke svýmu Dead Knightovi, kterýho jsem vlastně před pár dílama představil. De facto udělali jsme základní lokaci, že jo, u Dead Knightu ve dvou dílech. A vlastně pak jsem tam šel ukázat nebo jako zatankovat si do těch Hellfire Ramparts, kde jsme udělali snad, si pamatuju, dvakrát jsme to prošli, myslím. No a já jsem vlastně se dostal právě teď i přes různý dungeony, i přes nějaký expení a takhle jsem se dostal tady do do Blade Edge Mountains, kde vlastně můžu ukázat na mapě, takže jsem prolítnul vlastně ze Zangramarše, kde jsem de facto udělal, nevím, počítám tak 15 questů, možná 20, plus do toho nějaký ty dungy, takže docela to šlo rychle. A teď jsem přelítnul tady vlastně, původně jsem chtěl do Nagrandu, kde jsem zjistil, že to není tak atraktivní, jak jsem si myslel, jelikož už jsem viděl teď ten nový Nagrand, co byl v Warlords of Draenor, tak ten starý mi moc jako nepřitahoval. Tak jsem si říkal, že se na to vyprdnu a že se podívám sem do Blade Edge Mountains, sem na sever, což samozřejmě ještě odpovídá mnohem víc mýmu levelu, protože jsem akorát teď dingnul 65, takže krásně vidím, že Blade Edge Mountains jsou že jo, od 65. do 68. levelu, takže jsem tady. Tady jsem jakoby přilít přímo sem, tady na tu první základnu alianční, která tady je. Je to takováhle, jakoby, dá se říct, industriální, gobliní, prostě takováhle jako šívená věc. Já jsem tady udělal pár questů v okolí. Udělal jsem... Moment, co si vybereme? Tak, co tady mám? Počkej. No, to vypadá dobře, ale počkej. Já už tady právě nebudu. Jsem se rozhodl, protože tady jsem u těch goblinů udělal pár questů v rámci tady nějakých sbírání vajíček a zabíjení těch netedrejků tady jak jsou, takže tady jsem si udělal pár questů, pak na druhé straně jsem, jak jsem na tom teď přilítnul, tam jsem dělal vlastně nějaký questy s ograma a tak dále, počítám, tak mohly být dohromady 3-4 ty questy, takže nic moc, ale jelikož já nejsem úplně fanda tady jakoby goblinů a tenhle z těch jako průmyslových věcí a tak dále, moc se mi to jako nelíbí, když jako ne, že mi to nějak vadí, jo, to ne, ale prostě nejsem úplně fanoušek tady těch goblinů, takže jsem se rozhodl. Moment, tady ještě. Tak jsme objevili aspoň lítáka, dobrý. Tak jsem se rozhodl, že bych se podíval tady trošku dál, zhruba sem, kde je další jakoby alianční vesnice a to je takhle dole tady pod náma vlastně takhle v těch stromech, takže v tom lese, což je pro mě mnohem zajímavější než ty gobliny, že jo, jako já ty gobliny prostě moc nemusím. I když nevím proč, jako, ale nějak mi nesedli, takže radši budu dělat questy tady pro někoho jiného v nějaký přírodě, než někde tamhle u špinavých, ošklivých goblinů. A to není nic proti goblinům, jako jo, to zase ne, ale prostě nějak mi úplně nesedli, takže radši si budu questit někde jinde. Jasně, tady to znám, že jo, tady jsem expil tenkrát za hordiáka. Tady je hordňácká vesnice, že jo, tady je Hexar, hlavní vlastně Hunter, jeden z hrdinů, že jo, Vovka za hordu, to si přesně pamatuju, akorát já tady bohužel nemůžu, že jo, protože jsem jaksi alík, takže, hele, tady koukám nějaký náš kámoš, čau kámo, jo, level 100, ne, 82, ale Hunter. No, tento sype, hele, jedna báseň. No, dobrý, hele, tak pohodě, necháme Huntera tady Huntrem, ať si tady dělá, co chce, a já se půjdu podívat do té vesnice. Říkám, když jsem tady byl naposledy, tak jsem vlastně expil, že jo, za hordiáka, takže jsem tady moc nevím právě, kde jsou alíci, ale mám dojem, že budou tady. Jasně, už to vidím. Mně furt přijde, hele, že mám nějak tu kameru trošku nakřivo, já nevím. Snad je to v pohodě, no. Že by takhle? Nevím. Musím si ale pořídit nějaký stativ nebo něco lepšího, kde bych mohl líp korigovat ten náklon té kamery. Jako každopádně já tady stativ mám, takovou trojnožku, takový docela velký stativ, ale bohužel není na mobil, že jo, je na normální foťák, na zrcadlovku, takže jak si
to tam mám tak improvizovaně jako narafičený, no, tak snad vždycky se to nějak pohne prostě, tak to musím potom upravovat, aby to vypadalo jako dobře a rovně to bylo. Tak, hele, jsme tady, jasně, Silvanar, to je ono, Silvanar, to je náš oblíbený alianční tady tábor, tak super. Samozřejmě už jsem si pořídil, to jste si možná už všimli, že jo, bystřejší už si všimli, že lítám, že jsem si pořídil samozřejmě licenci lítací do Outlandu, takže vlastně těch změn, které tady byly od minula, je docela dost. Mám tady na zádech takovýhle úplně úžasný two-hand polearm, který padá vlastně z konečného bose Hellfire Ramparts. Dá se použít samozřejmě i na transmoglifikaci, takže ten jsem prostě chtěl. Ale měl jsem bohužel smůlu, protože jsem vlastně ty Ramparts šel možná tak 12krát až 13krát, než mi to padlo, jo. Takže jsem si fakt užil svoje a trošku mi to teda vytrestalo, protože fakt jako nechtělo a ne to padnout. Až teda nějaký 13. pokus se mi to povedlo a tady ten krásný polearm mi padnul. No, takže samozřejmě jsem udělal, jak jsem říkal, nějaký ty levely od minula, měl jsem naposledy, myslím, že 62 nebo tak nějak jedničku, takže jsem udělal 4 levely, mám 65, mám tady novou zbraň, jsem v nový lokaci a plánuju to co nejrychleji prostě do Expit, do Lich Kinga, abych už zmizel z toho Outlandu. Jsem samozřejmě tady v gildě Bručouni, což je gilda Krafáka, kterou založil asi před týdnem, kde jsem se vlastně připojil jako jeden z prvních, koukal jsem na jeho stream a přímo jsem se připojil, myslím, že jsem byl nějaký 6. nebo 7. hráč, který byl invitovaný do gildy, přímo jsem ten den byl doma, takže jsem měl čas si podívat na ten stream a rovnou se připojit, takže jsem tady v té Krafákové gildě. Hraju teda samozřejmě za DKčko, kdo to už asi každý ví, a mám v plánu se co nejrychleji dostat samozřejmě na level 100, nebo aspoň na ten level 90, abych mohl s nima, s gildovníma mýma kamarádama něco zajít, nebo tak, nějaký dungeon, nebo nějaký raid. Takže je, naštěstí, oni samozřejmě Blizzardi od každého datadisku, co vyjde, tak zvyšujou XP rate v těch předchozích contentech, to znamená, že když vyšel teďkon Draenor, tak ještě zvýšili XP rate v Outlandu, v Northrendu a tak dále a v Kataklizmu, samozřejmě i v Pandách, takže opět to jde o něco rychleji. Já musím teda fakt říct, že tady fakt ty levely já jsem udělal, dejme tomu za schválně, jo, počkej, dám si lomeno plate. No, za 14 hodin, a to ještě tady natáčím, že jo, let's play a docela se to jako flákám, moc to nehrotím. Takže dejme tomu za prostě pár hodin se dá udělat ta 70 úplně v klidu. Takže doufám, že to takhle půjde i nadále a že co nejdřív udělám samozřejmě ten level 100, nebo aspoň teda minimálně level 90, no. Doufám. Takže hele, tady jsme nabrali nějaký questy, schválně čekujte, kolik mi to dá těch XPček, jo. Mám tady vlastně, tady mám to modrý, že jo, a schválně kolik budu mít, až budu dokončovat ten let's play, jo, protože fakt ty XP docela frčej. A jak jsem říkal, pokud se toho člověk zasekne a drtí to jako blázen, tak to udělá fakt za chvíli, jo, tu 70. Což je v pohodě, já si ještě pamatuju, že jsem expil samozřejmě normálně na Burning Crusade, ještě na, když to bylo aktuální, že jo, ten datadisk, tak to nebyla taková sranda. A expil jsem to tady hodiny a hodiny a hodiny, jako si pamatuju, tady v Blade Edge jsem expil, že jo, z 66 snad na 8 nebo tak nějak. A trvalo mi to asi, nevím, prostě asi 8 hodin, já nevím, než jsem to prostě neexpil, jo. Fakt to bylo dlouhý a bylo to prostě o farmení questů, o grindění a už to nebylo vlastně ani tak zábavný. Takže teďkon, že když takhle to jakoby zlehčili, tak vlastně je to mnohem lepší a zábavnější. Aha, tady nic není. Tady nic není, nevadí. No, každopádně je to logický, že jo, že oni to takhle zlehčujou, ty XP a zvyšujou, protože samozřejmě, když jsem expil já tady na Burning Crusadu, tak těch levelů bylo jenom 70, že jo, dneska to máte sice jako zvýšený rejty, ale těch levelů zase je 100, že jo, a ne 70, takže ono to vyjde jakoby časově tak na stejno, než to vy XPíte do toho plného levelu, který vlastně aktuálně na oficiálních serverech je 100, že jo, samozřejmě.
Takže všechno má svoje pro a proti. Tak, hele, tady teda sebereme nějaký questy, tady je koukem nějaký wanted. Slay Rema. Tak jo, tak zabijem Remu. A to vypadá, že ty questíky budou asi všechny teď. Jo. Jo, takže, kde bych začal? Ty blá, kde bych začal? Tady, hele. Groove Stalker Lynx slain, takže musíme zabít nějaký Lynx, to nějaký, co to je? Rys? Nebo něco takovýho? Asi Rys bych řekl. Takže nějaký Groove Stalker, jo tady hele, to je on. Tak pojď. Tak pojď, hochu. Takže zabijem tady nějaký ty rysáky, nebo nějaký ty, co to je? Je to Rys, určitě je Rys, že jo, Lynx je Rys, to je jasný, že jo. Jako minulé jsem měl problémy, že jak jsem hrál ten Iron Man, toho Iron Mana, tak jsem nevěděl, co to je tamhle Sea Cucumber. Koukal jsem na to, říkám, ty vole, Cucumber to je samozřejmě okurka, že jo, ale jako Sea Cucumber, jako mořská okurka, to mi jako docela jako nešlo do hlavy, co to jako je, mořská okurka, že jo. No ale samozřejmě jsem zjistil, že je to takový jakoby neoficiální, nebo možná i oficiální název pro nějakou mořskou larvu, pro nějaký takový. Si schválně zadej to do Google, jo, tam jeden borec psal do komentářů, ať si dám do Google mořská okurka, co mi to vyběhne v obrázcích. A normálně fakt mám vyběhnout obrázky prostě takových mořských jakoby larev, takových potvor. Takže jsem se takoby nemýlil a v Ofiko mořská okurka jakoby existuje a je to prostě larva, který se tak říká prostě. To je docela zajímavé zjištění pro mě teda, neznal jsem to do té doby, že existuje něco podobného, ale je to tak? Dobrý. Tak. Tady zabijem, koukám ještě nějaký ty arakory, hele, to jsou tady ty ptáčci, naši oblíbený, kdo viděl můj sedmý díl, myslím, že to byl sedmý díl z naší série Warlords of Draenor, kde jsem vlastně ukazoval každou lokaci, tak určitě zná tady ty potvořáky, protože v sedmém díle jsme byli ve Spires of Arrak, což je vlastně novodobej tady Terokar Forest v Draenoru, a tam právě samozřejmě žijou tady ty terokové, tady ty ptáci, ty arakory, takže kdo viděl můj sedmý díl mýho letsplaye, tak určitě sedmý díl z Warlords of Draenor samozřejmě, tak určitě zná tyhle ty arakory moc dobře. To jsem se s nima užili docela dost srandy, jako bych řekl. Tak, kudy z nudy, tady nahoru, hoši. O, ano, tady nahoru k vám. Dobrý den, můžu si u vás ohřát dva prstičky, jenom si ohřeju a hned zase půjdu. Jinak samozřejmě tankuju, mám tady Blood Talenty, nějaký lidi mi psali do komentářů, že je kravina hrát jakoby za Blada a že ať si dám prostě Frost Presence a takovýhle věci. To jsou lidi, kteří mi to píšou, to jsou většinou lidi, kteří hrajou na Fríčku. Tím pádem samozřejmě na Fríčku to funguje jinak, že na Fríčku to máte o trošku všechno. Jak bych to řekl, jako o trošku pomalejší a starší než mi tady na oficiálu, že jo, protože ten, kdo hraje WoWko třeba trošku díl nebo takhle, tak určitě ví, že dneska už to je jinak, protože dneska na oficiálu můžu ukázat takhle. Kde pak to je? Ohohohoho. Profession. Core abilities, no to je jedno, prostě jsem v Bloodu, jo, jsem tady Blood a Blood byl vždycky ještě tenkrát na WTLK, když vyšlo jakoby DKčko, tak Blood byl DPSkovej talent, Frost byl tankovací talent a Unholy byl taky DPSkovací. No, takže tam někdo psal, že dělám blbost, že mám hrát jako ve Frostu a takhle, ale to byl člověk, který určitě právě hraje na tom Fríčku a neví tím pádem, že dneska už to je jinak a že Blizzard to změnil a že dneska už se tankuje v Bloodu. Takže ten Blood je dneska tankovací talent a tím pádem musím používat i Blood prezenci, že jo. Takže já jsem se rozhodl právě proto, jelikož říkám, hele, mám tady DKčko, tak budu s ním tankovat. Nikdy jsem de facto netankoval, vždycky jsem hrál buď to DPSko nebo healera, takže to vyzkouším, co to udělá. A vlastně, jelikož to funguje krásně takhle expit i v těch tankovacích talentech normálně v lokacích, takže jsem si říkal, že si nebudu dělat ani žádný dual spec nebo tak, prostě nechám si tankovací gear,
tankovací talenty a prostě budu normálně expit ve světě v tankovacích věcech a v tankovacích talentech. Docela to funguje, vydržím toho strašně moc, de facto mě nic nemůže ani zabít, že jo, protože mám strašně moc armoru a strašně moc staminy a tak dále. A docela dávám na to, že mám tankovací a ne DPSkovací talenty, docela dávám jako slušný bomby, takže jako fakt nemám důvod vůbec to měnit. A takhle teda to jakoby udělám, že teda jsem v tom bladu a myslím si, že mi to možná vydrží až do té stovky, že nebudu muset ty talenty nějakým způsobem vůbec změnit. Že mi to v tom bladu vydrží prostě až do levelu 100, bych řekl, takže když tak, kdo teda neví, tak samozřejmě dneska už DKčko na oficiálním serveru tankuje v Blood talentech a ne ve Frost, jako to bylo dřív. No a vidíte prostě, jo, jako jsem tank, ale prostě padají tady jak mouchy, jo. Já se jenom zlesa na ně podívám, hele, už jsou mrtví, jo, takže hlavně ještě můžu takhle samozřejmě nabrat těch jednotek víc, že jo. Všechno vydržím, prostě nic mě nemá šanci zabít skoro, jo, protože vím, co mačkat a jsem tank, takže prostě jsem nesmrtelný. No, nesmrtelný, jako skoro nesmrtelný, no. Samozřejmě přijde nějaký velký eliťák, hele, dáme jednu ránu a jsem mrtvý, jo. Ale jinak jako ty jednotky nemají šanci mě zabít nějakým žádným způsobem. Takže AV Blood každopádně. Tak, co je tady? Nějaký most takhle. Most nahoru. Nazdar šéfe, nazdar šéfe. Tak, hele, to už mám teda 15 těch peříček. Ještě 3 a je to hotovka. Vidíte jo, prostě já jako dám tady hele pár spelů. Hele, hotova, z něj padly tři ty pera, takže úplně super. Ho, paráda, paráda. No a právě jakoby chci říct, že ani nevím, hele, zase jsem ztratil niť, nevadí. Každopádně tady jako rozrušilo to, že tady vidím normálně takhle questy, že můžu tady jednou odevzdat na mapě, tady vpravo. To je trošku divný. Jo, aha, tak on to byl nahoře. Nevadí, použijem lítáka. Použijem lítáka, vylítneme nahoru. Tady bych někde měl ty questy odevzdat. Jestli tady vidím správně. Jo, hele, tady. Nazdár, nazdár. Co to je? Nějaký tome. Nějaká knížka. Jo, tady jenom odevzdám ty pera. Jasný, complete. Super, a dostanu novej quest. Tak jo, dostanu novej quest. Použít taky nějaký tady kravinky na něco. Dobrý, a počkej, have Daranele analyzed. Aha, aha, aha. Moment. Co to po mně chce teďkon? Tady mám ty... Hele, use at one of the circles of the power. Jasně, jasně, jasně. A, tady je circle of the power, už to vidím. Tak, ukaž. Haha, už to jede. No tak, hoši, nechce mě tady vyvolávat. Neobtěžujte mě, neobtěžujte mě, kluci. Neobtěžujte mě. Tak, otravní otravové jsou mrtví, tak můžeme zkusit znova, hop. No, a dál. Nic to neudělalo. Tak zkusíme ten druhej. Ten druhej Circle of Power. Jo, ten je tady, ten fialovej, hele, hop. Ukaž. Hele, to je nějaký divný, počkej. Have Daranele analyze in Kaliri Aura. Já se schválně přečtu, jo, moment.
The pictograms indicate using feathers to cast the spell at one of the circle power in Vayrash. Confusing iconography seems to show an Arakora being suffused with the spirit of Kali. No, prostě to mi říká, že musím použít ty peříčka tady v těch kruzích. Jo, aha, počkej, má to vyvolat toho ptáka takhle jako ke mně, jo. A co s tím? A co s tím dál? Have Daniel analyzed Kaleri aura. To je divný. To je divný, to je divný. Tady koukám, ten kamarád to taky udělal, taky má toho ptáčka u sebe, ale nevím teda jako na co mu to je platný. Počkej, tak když možná s tím vyběhnu také nahoru. Ne? Ne, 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 nic. No, ale lidi, já si myslím, že bych to možná nechal bejt tady, abych tady se nezdržoval nějakýma zbytečnostma. To je ale fakt divný, hele, počkej, tak jsem to ještě, naposledy ještě jednou do třetice. Use the, at one of the circles of power, no to mám, to jsem udělal, že jo. No, teď mám dva, dobrý, co s tím jako? To je halus. No nevím no, teda. OK. Nevím, ale dobrý, nebudeme se s tím teda zatěžovat, necháme to bejt. Tady prostě jsou ty arakora, ty ptáci, že jo, a tady máte prostě použít nějak ty jejich pera, jako nevím, na ty kruhy evidentně nějak to dělám blbě, nebo nevím, ale jelikož točím let's play, že jo, tak nebudu tady se s tím zdržovat, to vyřeším až potom a půjdu tady zabíjet, hele, tady ty linksy, neboli rysy. Tak pojďte hoši, pojďte si pro smrt, kluci. Tak, kdybyste nebyli blbí, hele, zůstali byste tam doma u vás, tak byste nemuseli zemřít, no, nevadí. O, vy jste to chtěli zkusit, že jo, no, já vám to přeju, kluci. Tak, tady nějaký, hele, strážce náš. Tak, dalšího rysa. Pojď sem, kam jdeš, kočičko, hop. Tak. Je krásný co ten meč, mi se hrozně líbí, fakt já říkám prostě nebudu z těch rampart prostě ven, dokud ten meč nezískám. Protože fakt je skvělý a můžu ho vlastně použít i do budoucna potom, třeba až budu mít nějaký silnější, tak ho můžu použít na transmog, že jo. Protože ten design je fakt úžasný a prostě je to jeden podle mě z nejhezčích Tuhensfordů, co můžete mít ve hře, bych řekl. Aspoň teda podle mýho gusta, fakt je pěkný. A teda, myslel jsem si upřímně, že mě to teda vyjde trošku dřív, že tam půjdu třeba dvakrát, třikrát, ten sword mi padne. Evidentně nic teda, asi jsem se mýlil, takže říkám, jsem tam musel blbec jít 13krát, ale to jako nevadí, aspoň jsem vlastně nějaký expy, že jo, v tom. Natrénoval jsem tankování, takže v pohodě, že jsem vlastně de facto o nic nepřišel, že jo. Akorát potom to všechno docela nebavilo, jako furt chodit ty rampart dokola, že jo, jako fakt to je jako už hodně provařený dunk. A takhle ještě jakoby, když jsem to musel farmit kvůli tomu meči, tak mě to ještě víc jako nebavilo, ale tak v pohodě, je to za náma, dal jsem to, mám meč, super v pohodě, takže OK. Hele, tak ty Arakora už nechám, ty nechám bejt, kluky, a potřebuju ještě kolik, ještě čtyři potřebuju ty rysíky. Tak tam jeden je, hele, pojď. Pojď si pro smrt, kamarády, dobrý. Říkám, jo, ty jednotky vidíte sami, jo, oni prostě padají hele jak mouchy, tak vůbec nemám důvod si dávat nějaký DPS talenty, jako bohatě stačí ty tankovací a oni prostě stejně nemají šanci, hoši, takže tak. A nebo jsem tak dobrý, jo, nebo jsem tak dobrý, prostě, možná jsem tak dobrý, nevím. Ne, samozřejmě to je možná i tím skillem, přesně jak říkal jsem, že v tom WoWku mám něco nahráno, takže vím, jak ta mechanika té hry funguje, co musíte prostě u každý klasy zhruba dělat, abyste dávali co nejlepší damage, takže jako dokážu být takovýhle univerzální hráč a hrát prostě za de facto skoro každou klasu, kterou mi dáte. Jenom prostě si spojím jedna a dva dohromady, že jo, a už jako vím, co mám dělat.
Ale samozřejmě to je i tím, že ta hra je lehčí, než byla dřív, že jo, to je jasný, jako, fakt, a to o dost, jako. Hele, tady musíme zabít nějaký ogry, to dělám rád. Ogry zabijím velmi rád, takže musíme tudy dolů. Počkej, hele, opět použiju lítáka, hele. Tak. Hurá, sletíme tam. Takhle dolů pěkně. Jo, tady je cesta vzadu, takhle, jasný, jasný. Ale to nevadí, my nepotřebujeme cestu, že jo, nám stačí, když máme lítáka. A tady musím zabít 30 ogrů, jo, to jste se zbláznili, jo. Jako fakt 30? To je jak moc, ne? Brute. No tak jo, tak tady zajdeme nejdřív pro ty krystaly. Do nějakého toho dolu. Že jo? Tady? Jo, tady, hele, v tom krásném krystalovém dole. Který bude určitě nejenom plný krystalů, ale bude i plný všemožných ogrů. Takže si myslím, že těch 30 možná dáme úplně s přehledem, jako. Oh, hele, tady něco je. Bloodmaw Brookek. Počkej. Tady toho pána takhle, hele. Šup. Spacifikujem. No ty bláho, ten byl hodně rychlej teda, ten se mě úplně bál, hele, že radši umřel sám, hele. Jo, hele, jasně, tady musíme sbírat to jejich nějaký pivo. Ogerský. Dobře no, tak jo, tak jim sebereme pivo, sebereme jim krystaly, ale ještě je zabijem. Tady jim uděláme všechno, co se jim asi líbit nebude. Jo, počkej, tady jsem prošel krystal, nevadí, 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 tady je jeden, takže pivko máme, krystaly taky, hele, tak. A ještě dodáme do držky, hele, takže oni přijdou o pivo, přijdou o krystaly a ještě budou zmácený nebo mrtví, takže to jim fakt jako nezávidím. To jim fakt nezávidím, ale takový už je prostě úděl ogrů, že jo, to je prostě, kdo se narodí jako ogr takhle ve vovku, tak jako jeho vlastně budoucnost je jistá, že jo, buď to bude zmlácený nebo mrtvej, že jo, takže nechtěl bych být ogrem ve vovku. Pojď sem, kámo, pojď ke mně. Pojď na můj meč. Mám tady krásnej, ostrej, nabroušený meč. Přímo pro tebe, hochu. Aha, takže dobrý, krystal mám hotový teda. Krystalky mám hotový a já musím tady za... Jo, takže dobrý, to musí jít už ven. Tady už jsem to udělal teda, takže rychle ven, dokud se tady nespavnou. Takže tady v tom dole jsme hotoví. No, když chceš do huby, máš to mít. Já jsem se kolem tebe chtěl jen tak projít, ty jsi mě všimnul, to je smůla, hochu. Tak, použijem lítáka. We flying high. A tady někde by měly být, a tamhle už to vidím, hele, krásný sud, sud plný jejich piva. Tady koukám nějaký vlček. Vlčku, vlčku, nehlídej to, umři radši. Tak. Tady, hele, soudeček. Další. Mám řízení, potřebuji další sud. Rychle. Rychle, další sud. Jo, tady, hele, tady, čekaj. Over here. Tak. Zase vlček. Vlčku, vlčku, vystrč růžky. Dám ti své ostří na parůžky. Tak. Druhej, jako žádnej druhej. Tamhle pan Ogr. Ogr, čeká nás lítý boj, válečníci. Tak, no, lítý boj moc ne, ten byl takový. Prostě na mě nikdo nemá, jako jo. Tady prostě jsem král, hele, Outlandu. Chodím tady jak největší boss. S obouručným mečem na hlavě a nikdo mě nezastaví, prostě, jo. Nikdo. Možná nějaký Alík na levelu 100, hele, by mě zastavil, jako. To asi jo, teda Alík, horďák, že jo. Alík jsem já, že jo. Z toho furt pletu. Teď mě tady opil, hele, pán. Jsem měl trošku rozmazaný obraz. Nebyla chyba na vašem přijímači, ten obraz byl rozmazaný, protože pan Ogr na mě použil nějaký svůj opíjecí spell. To je hotový, takže zbývá jenom domlátit ty ogry tady. Hele, tak schválně, jo. Ukážu vám svoje tankovací schopnosti, jo, přátelé. Abyste mi věřili, že nejsem žádná lama. A že to, co říkám o tom tankování, prostě jako je pravda, jo. Takže dívejte, jo, hele. Ukážu vám takhle názorně, jak rychle tady všichni ty čtyři ogrové s tím vlkem zemřou, hele, jo.
Lalala, takhle naberu jednoho, naberu druhýho, naberu třetího, naberu tady dalšího, naberu také dalšího, hele, jedem, hop. Opět chyba není na vašem přijímači. Jo, ale všichni prostě jako do jednoho zemřou. To je právě to kouzlo toho tanka, jo? Že prostě mám velký armor, tím pádem oni mě prostě nemůžou ohrozit, mám hodně velkou staminu a de facto prostě já jich takhle zabiju tady hromadu, hele, a nic se mi nestane. Takže proto je právě výhodný expit, že jo, v tankování, teda v tankovacích talentech. No a jedem, repete. Tady jich je sice míň, takže počkej, tak já toho si přitáhnu, jedem, raz, dva, Icy Touch, Plague Strike, Blood Boil. Oh, pardon. Blood Boil, že jo, Dead Strike, tím se healuju, že jo, a Dead Coilem spotřebovávám, že jo, Runic Power, takže dodělám to pod Dead Coilem a hotovo. No, super, tak já bych si našel schválně ještě nějakou takovouhle hromadu těch ogrů, kde jich je hodně u sebe. Protože evidentně je to docela efektivní. Hele, tady jsou dva, tři. Tak počkej, hele, takhle jo. Tak dám dolů. Takhle si ho přitáhnu, dám si takhle. Pojď za mnou, kámo. Pojď za mnou. Pojď. A pojďte sem dovnitř, hoši. Tak je dovnitř. Tak jdem. Jedna, dva. Blood boil. Jde ten dekaj, že jo, plošňák samozřejmě. A jdem. Dead Strike, tím se healnu. Nazdar. No chance, přátelé, no chance. Jsem se tady bál, že už jich mám zabít 30, že to je strašně velký číslo, ale ono to je docela samo, jak už jich máme 18. 19 dokonce. Tak, vy pane, pojďte ke mně takhle, hele, takhle ke mně. Hop, jedna, dva, Blood Boil, Dead Strike, Dead Coil. Dead Strike, mrtvej. Není co řešit prostě, úplně čistá práce. Tak, tady jsou mrtví, hele, všichni. Všichni jsou mrtví, Dave! Všichni jsou mrtví! A já bych tady ještě našel podobný takový tábor ideálně, kde jich je hodně u sebe. Tady dole jsou docela rozházený. Tady je jeden. Brute. Jeden, druhý. Tak dobře, no, tak počkej, tak takhle. Pojď. Kemu. Jeden. Ach jo. Se bojej, hele, nevšímají si mě, sraby. Kam jdeš s tím kýblem, kámo? Kam jdeš s tím kýblem? Pojď sem. Už bych chtěl zdrhnout, viď, hajzlík. To má ale smůlu. Tak tady toho Brute zabijem, to je nějaký boss, hele. No ne, boss, nějaký šéfik. Jedna, dva, tak, hotovka. Mrkev. Punk není mrkev. No počkej, já se možná mrknu ještě víc tak dopředu. Tady bych ještě mohl být o něco vícero. Blood Maul Outpost, tady jsme byli teď, jo. No, tady jsme byli teď. Tady je to všechno mrtvý, hele, tady už. Tak víš co, hele, já teď půjdu zabít, tady mám, koukám ten quest. The Den Mother, mám zabít tu Remu, nebo toho Remu, nevím co to je. Nějaký Wanted quest, tak se na něj vydáme a pak tady mezi tím se nám respnou ty ostatní ogrové a pak je tady doděláme, že jo. Haha, to je plán, ten ďábelský plán. Šílený. Tak, moment. Aha. Je tady Zeby, ano. A tady je Rema, hele. Nějaký vlček. Tady nějaký obyčejný vlk. A co je tam v té jeskyni? Co pak tam je? Já asi vím, hele, to je průchod, to je jeskyní průchod do Zangamarše. Jasně. Když ještě nemáš lítáka, že jo, tak musíš tudy přes ten tunel, že jo, přes ten tunel se dostaneš také do Zangu. Jasně, rozumím. Už si vzpomínám. Vlastně hlavní spojovací tunel mezi Blade Edge Mountains, že jo, a Zangamaršem, takže. A tady je Rema.
Naše Rama. Den Mother. Jasně, to je tady matka všech těch vlků. No ne, já si nic dělal, holka, musím tě zabít, mám na tebe quest. Soráč. Omlouvám se, baby. Nevadí. O, děkovala. Děkovala. Remaslane, 1-1. Tak. A tady vepředu myslím, že je ten hordňácký kemp, že jo, někde. Jo, jo, tady ten Thunderhold Outpost a tady je Silvana, to je náš, že jo. Hordňácký, aliančácký kemp. No a já tady ještě doflákám ty ogříčky. Hele, čekej. Jestli už se nám třeba jako respli náhodou. Co? Co? Mohli by, kucí. Je to krásná lokace, jo. Tady ty bodáky, jak vidíte, jo. To je samozřejmě účelový, to není jen tak. To tady Gruul, že jo. Pán tady, boss, jeden vlastně z raid bossu, kam se můžeme taky třeba někdy podívat. Takový obrovský hromotluk, takový jakoby, jak bych to řekl. Takový jakoby... No tak nevím, prostě Gruul, jo. Že se najdete do Google Gruul, takový blbec s kyjem, takový hovado, že je to v jeskyni. A on právě nesnáší draky, že jo. Tak tady právě nechal postavit takovýhle bodáky všude kolem. V Blade Edge Mountains, že jo, aby se sem draci nedostali, že jo. Jakoby samozřejmě obrana proti drakům, že jo, tady ty bodáky všude. Takže to je jen pro toho, kdo by nevěděl, proč tady jsou ty bodáky všude a co to znamená. To vlastně nechal vybudovat hlavní šmejd Gruul, který sídlí někde tady, myslím, takhle proti drakům. Tak, hele, jsou tady hoši. No nazdar kluci, rád vás vidím. No jo, to je příjemné setkání, hele, po letech. Tak co, jak se vám vede, hoši? Jak se vám vede? Doufám, že dobře. Tak. Dobrý, tak tady ty tři rovnově zničíme všechny, hele, najednou. Jedna. Tak, Blood Boil. Dead Strike. Dead Coil. Dead Strike. Dead Coil. Icy Touch. Black Strike. Haha. He's dead. Tak, hotovka. Počkej, tady ještě jeden borec. Zbývají mi dva, tak tohle pána si přitáhnu tady k němu. Pojď sem. Ta jedna a jdem. Opět klasická rotace. Klasická rotace, Icy Touch, Black Strike, Blood Boil, Dead Strike, Dead Coil. A super, je to hotový. Hele, máme teda už 30. Ogři jsou tuhý. A tady zbývá teda ještě analyzovat tu Kaliri auru, jo. To mě zajímalo, co to je, teda já bych to rád udělal. Mě docela fakt jako vrtá hlavou, co to může být. Si to ještě jednou přečtu schválně. Počkej, use the fistful of feathers. No to mám, že jo, v inventáři. On the Lashan spell circle. No, to je ono, to jsme tam dělali, že jo. No. A tady je Fistful of Feathers, to je jasný, to mám. To je tady, že jo, nahoře. A píše mi to, že tam prostě, hele, the pictograms indicate using feathers to cast a spell at one of the circles of power in Vel'Lash. Confusing iconography seems to show an Arakona being sulfused with the spirit of the Kaliri. Já to nechápu, jako víte, mi říká, že to mám prostě použít normálně. Že mám použít tady přesně v těch kruzích, že jo, musím použít ty pera. Což celou dobu dělám, že jo, nějakým způsobem mi to ale nefunguje. Což fungovat musí, že jo, jsme na oficiálu, takže to fungovat jako musí, že jo. No, a teď co, tady to udělalo ptáka nějakýho takhle. A co já s ním, jako. A co já s tím ptákem, jako mám dělat. No to je záhada tohle. To mě teda vrtá hlavou, ale když jako vezmu toho ptáka sem, do toho druhého kruhu, a trhne to tady, tak, to udělá co? No. No tak mám dva, že jo? Ne, jednoho. No ale co s tebou, jako, co dál, jako to mi nikdo neřekne. To mi nikdo neřekne, co dál, jako, čiže... Jako mám s tebou jít nahoru tady, jako? Počkej, ne tudy, počkej, kámo. Počkej, trošku to očuráme, takhle. On půjde za náma.
Dobrý. No tady nahoru ne, mám jít s ním. Já fakt nevím, prostě jako... Tam ten quest mi říká, že mám prostě použít ty pera v tom kruhu, to jsem udělal, ale jako co mám s tím dělat dál, to nikdo neřekne, no. No to je teda quest za trest, tohleto. Počkej, tak já teď zabiju tohohle ještě šéfa. Hop, dobrý. Tohle šéfa šéfů. Moment, moment, já něco udělám tady jenom, chviličku, chviličku. Ha, možná lepší, ne, takhle. Jsem tady nesvítil, že jo, byl ještě den, denní světlo, že nebylo potřeba svítit a koukám, že už se docela zatmavilo venku, protože už je kolik, 4:45, stmívá se tak v 5, že jo, takže už tam je takový slušný šero. Tak bude asi lepší rozsvítit lampičku, že? Tak, no počkej, ale jako to je teda fakt divný tohle. No tak ještě zkusím to ještě jednou. Může by to byl nějaký zabugovaný, to se mi ale nezdá, to jako nebejvá na ofiku nic zabugovanýho. Tady počkám takhle. No, ono to udělá strašný čáry máry. No. Ale co dál? Ale já si ale matně vzpomínám, že jsem tady měl s tím problém už i nějak minule, když jsem tady questil. A nebo že bych toho ptáka měl jako dovíst zpátky, jo. Tak počkej, dobrý, hele. Nevadí, nechám to bejt, to je jeden blbej quest, to mě nevytrhne, že jo. Takže šup, takhle rychle pryč. Ne, kluci, nechte mě bejt, nechte mě bejt. Dobře. Když to chcete, hoši, máte to mít, jako. Vidíte, jak padá jak mouchy, paráda. No a já možná s tím ptáčkem musím letět zpátky do toho, víš. Do té vesnice, bych řekl. Ne. Ale furt to zkoušej a furt se jim to nedaří. Počkej takhle, takže tygříka si vezmu, ale... Tygříka si vezmu, Winter Spring Taiga. Haha. Oho. Tak a zkusím teda s ním se dostat, s těma ptáčkama, mám tady dva, hele, rovnou. Do té vesnice. Jako nenapadá mě nic jinýho teda. Tady ještě nějaký rys po nás něco chce. Dobrý. No. No, tak jsou tady, hoši. Co dál s váma? Nevím no, nevadí, hele, tady odezdám ty questy. Počkej, tady jeden quest. Complete. Vezmu si další. Rovnou. Tak, tady další. Hop. Blood Bowl Ogres, jasně, všichni jsou mrtví, Dave. A další quest si vezmu a splním tady Den Mother samozřejmě. Zabil jsem tu matku těch lvů. Teda lvů, vlků. Hele, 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 hele. A je to tady. Hotovo. Super, takže dobrý. Takže měl jsem dobrou intuici. Použil jsem svůj selský vovkařský rozum, že musím ty ptáčky navíst, že jo, z té jejich vesnice sem k nám. Tady k téhle, k téhle tý paní, tady k téhle z té driádě. Čauky, čauky, tak hotovko, díky moc, takže super, quest je hotový. Haha, dokonce achievement, 100 questů, super, super. Dobrý, takže hele, super, to je teda hotový, a tady ještě bych odevzdal další. Tomuhle pánovi, gnomíkovi, tady máš ty krystaly, kámo, jak jsi po mně chtěl. Z toho dangu, a on mi dá nový boty. Nový boty, ty já využiju, super, děkuji. Tak, tady je nějaký. Jo, ten chtěl po mně ten ty piva, že jo, od těch ogrů, tady ten ožralej trpaslík. Tak, další quest. Super. Ale jako koukám, že jak jsem ty ptáky tam vzal dva odtamtaď, tak ten jeden furt za mnou lítá. Ten jeden tam zůstal, tady teda u toho si vzala tady ta paní, že jo. A
Ten druhý furt zrovna lítá, nevadí, já se nám potom relog, že jo, odloguju se, přiloguju se, už tady nebude. OK, lidi, hele, super, tak si všimněte, že začali jsme, tady, že jo, jsem měl ten XP bar, udělal jsem, hele, pár questů, kolik mohlo být, 6, 7 questů a mám, skoro jsem udělal půlku levelu, jo, dá se říct. No, no, tak třetinu levelu jsem udělal, jo, což je, tady sami vidíte v praxi, že to expení v Outlandu dneska není nic dlouhavýho, je to fakt docela rychlovka. Člověk si k tomu de facto sedne na pár večerů a má 70 hotovou, že jo, takže úplně v klidu, v pohodě a to ještě nevíte, jak to je, když chodíte dungeony, že jo, pokud ještě kombinujete expení s dungeonama, tak to je úplně super, že jo, to je jako fakt lítá, to je jako blázen prostě, jako ne zas tak moc, ale jako je to lepší, než to bylo dřív samozřejmě. Tak, hele, já teda si myslím, že jsme dneska toho udělali akorát, už koukám, to bude možná opět skoro hodina, ať zase tu hodinku nepřekročím, ten pták mi teda sere. Takhle bude ve mně, ne, jak blbec. Nevadí, tak já si dám takhle lítáka. Hop, vylítl jsem. Tady k přistávací rampě. Ha, ha, ha. No, super, hele. No, takže já teda, udělali jsme půlku levelu, já teda poděkuju za sledování a v příštích dílech se uvidíme, buď to zase tady s Death Knightem někde, buď to už to bude, bych řekl, možná v Shadow Moon Valley, nebo někde tady v... Asi jo, ale asi v Shadow Moon Valley to bude už. Protože já vlastně za level a kousek budu mít 67, takže to už rovnou půjdu tam, že jo. Takže v příštím díle tady s DKčkem se uvidíme tady v Shadow Moon Valley, tady dole. Já ještě samozřejmě můžu jít tady nahoru do Netherstormu, že jo, to se mi moc nelíbí, to je takový moc takový divný, já mám radši tady to Shadowmoon Valley, takže půjdeme sem do Shadowmoonu, okouknout a stíhnout, jak to vypadalo dřív na Outlandu, kdo to nezná, dneska samozřejmě máme druhý Shadowmoon Valley, že jo, v Draenoru, který je takový pěkný pro alíky, takový hezký a tohle je ještě takový to starý, že jo, kde vládne Illidan a Plamená legie, že jo, tam padají všude meteority ze vzduchu, že jo, všude jsou sami infernálové a pekelný příšery, takže tak, to bude zajímavý. No a teda buď to se uvidíme tady s TKčkem v tom Shadow Moonu, nebo se uvidíme Iron Man Challenge, nebo se uvidíme v nějakým raidu s Alyx, s Rogunou, uvidíme, mám těch sérií rozjetých víc, rozjel jsem teď teda momentálně 3 série, že jo, takže od každého vždycky budu natáčet něco. Takže díky za sledování a uvidíme se buď to tady, anebo tam, no, tak jo, tak díky, čau.